Tak krásný dobrý večer, dámy a pánové. Dneska je 18. června, začíná další Women's Talks Live na téma jak být sama sebou. Já jsem se dneska, vždycky se těším a dneska jsem se mimořádně těšila, protože cítím, že to bude obrovské. A jak sami můžete vidět, máme tady spoustu partnerů a dneska to bude velkolepé i v tom, že tady budeme mít dokonce módní přehlídku, takže z toho vlastně komorního potkávání se, sdílení a otevřeného prostoru se stává vlastně velká eventová záležitost a já mám z toho obrovskou radost. A chtěla bych napřed, než představím partnery a než tady vběhnou dámy a pánové v krásných šatech a košilích, tak bych chtěla představit dnešní hostky, které vlastně přišly se mnou otevřít toto téma. První z nich je žena, jejíž záběr je velmi, velmi široký. Je to knižka, je to historička, je to designérka, je to průvodkyně Rituál Lema a je to Lily Knoustorinová. Druhou ženou, která přijala pozvání, je naturopatka, žena, která se nejvíce zabývá cykličností a vlastně i harmonizací těla a duší, a je to Lenka Ptáčníková. A třetí je koučka, lektorka a autorka knižního bestselleru o vztazích, Denisa Říha-Paličková. Dnešními partnery večera je Ella Bella Beauty, potom Woody a Jovan Šaty jako odraz duše. A ty vlastně začnou i dnešní představení modní přehlídkou. Ty šaty jsou vlastně, které mám na sobě já, a jsou tady všude vystavené. Jsou to hedvábné šaty a na ně je to malované všechno štětcem. Jovan potom na konci řekne, jak vlastně ty šaty vznikly, kde se to vzalo, proč to dělá a jaké jsou oblíbené motivy. A teď už poprosím asi hudbu a modelky.
krásný začátek. Pak se kruh uzavře tím, že na konci Jovanka přijde a řekne vlastně o těch šatech všechno, co vás bude zajímat. Pokud budete mít otázky, klidně si je zapište, poznačte a vy, kteří jste tady poprvé, tak kdykoliv se můžete ptát, potom v druhé polovině rozsvítíme světla i do diváků a bude už tady plynulá taková diskuze. Vždycky o přestávce si každý dá víno, pivo a tak a pak už to tady takhle proudí. A první otázka, kterou položím vám, ale je to současně i otázka, kterou máte v takovém tom akčním plánu zamotaném na těch židličkách, a to je otázka, kdy nejvíce jste sami sebou? V jaké situaci, za jakých okolností? Kdy to chodí? No, mě tady napadá víc situací. Já, jako vlastně pro mě je takový hodně důležitý to napojení se na sebe, jo, což pro mě přichází, potřebuji k tomu takový ten sestup, kdy jsem vlastně sama. Pro mě jsou to přechody, třeba jakoby z rána, když se probouzím a jsem v prostoru, kde teda jako mám být prostor sama se sebou, jo? Takže to znamená, že se nesmí děti probudit dřív než já. A vlastně jako je to pro mě takový to, kdy naslouchám těm impulzům zevnitř. To je pro mě doba, kdy mám nejlepší nápady, cítím se sama nejvíc jako ve flowu. Tak to je pro mě jeden takový moment. Potom já strašně ráda jezdím na paddleboardu a miluju vodu, takže v chvíli, kdy jsem na vodě a vlastně jsem v tom prostoru, kde pokud možno široko, daleko nic není, tak to je zase pro mě takový to krásný napojení na sebe, tak to jsou ty introvertní momenty, kdy vlastně jsem spíš jako v komunikaci s tím uvnitř. No a potom se cítím být velmi sama sebou, právě třeba ale i ve chvíli, kdy se můžu takhle jako projevit, jo, kdy učím na kurzech, kdy dostanu nějakou otázku a mám inspiraci na ní odpovědět. Takže to je zase ten můj extrovertní moment sama sebou, kdy vlastně jako cítím, že mám co předat, mám co říct a tak jako mi to tam teče a cítím, že to má smysl. Tak tyhle chvíle jsou pro mě takový flow, kdy cítím být jako se hodně v rezonanci. No. Děkuji. To mám já. Já ten moment jsem našla letošní rok, kdy jsem cítila, že jsem našla novou inspiraci a to byl tanec, Luna Dance, konkrétně tanec, kdy jsem zjistila, že se dokážu absolutně uvolnit a skrz tu hudbu vyjádřit to, co potřebuji, to, co cítím, protože se tam střídá dynamická muzika, klidná muzika, jedna má tendenci jako uvolnit to tělo, druhá zase má tendenci pomoct dostat ze sebe ty věci a tam já jsem zjistila, že ve chvíli, kdy vypne ta hlava, protože jsou tam tance a ta hudba a ten tanec dělají to, že nádherně vypnou to naše myšlení. A v tu chvíli já jako cítím to napojení, kdy mi tam to chodí a kdy se cítím taková volná, ale i sama sebou, je tam i ta inspirace. Takže tohle z toho ženského hlediska, tak jsem objevila letos v té hudbě a v tom tanci a zároveň jsem zjistila, že to je ještě chvíle, kdy jsme jenom jako ta naše rodina, taková ta smečka, mý muži, když to tak řeknu, muž, syn a další miminko. A kdy vlastně jsme třeba na té dovolené a už nikdo nám nevolá, protože ví, že jsme na dovolené, vypneme si telefony, užíváme si to a najednou odejdou ty starosti. Prostě teď je to jenom naše chvíle, nebo ten náš víkend. A tam se začneme smát, tam se začneme dělat z věcí tu srandu, takovou ten nadhled, nadsázku a tam najednou cítím, že taky povolíme. Protože jeden zakopne, druhý něco, jo, pak já si vemu nový šaty a malej mi na ní hodí prostě jídlo nebo něco, jo, hned v první minutě. A to prostě je vždycky výborný na celodenní výlet, jako jet takhle s flekem a nemít šanci se převlíknout. A v tu chvíli mi přijde, že to pustíme, jo, protože manžel se začne smát, jo, povolí se to, malej tam běhá. A v tu chvíli mi přijde, jak kdyby jsme léčili i to svoje vnitřní dítě, že jsme se prostě uvolním, že pouštíme takový ty vzorci, co jsme drželi. A v tu chvíli jako je to taková druhá hra, taková ta chvíle, kdy já cítím, jako, že můžu být sama sebou, že vlastně v tomhle, týhle naší rodině, smečce, si to dovolujeme. Takže to je takový pro mě nový v roli matky a zároveň manželky a i ženy prostě si někdy jako povolit. Že jako, když se to tak jako hezky sejde, tak to tak já teď vnímám. Tam krásně rezonuje to, že vlastně jsi řekla, že si to můžete dovolit být sami sebou, i vlastně, když máš ty šaty zašpiněné a toho jídla. To je právě to vlastně uvolnění. Nikomu vůbec nevadí. A jsou to ty nejkrásnější momenty. Děkuji, Leni. A ty, Lily?
To je pecka mluvit třetí, že jo? Máš to těžší. Neboj, to se bude střídat. Mně napadá primárně bezpečí. Myslím, že my jsme sami sebou jako lidi hodně, když se cítíme v bezpečí, neposuzovaný, jo, vlastně jakoby v tom, že můžeme se projevit a nebude z toho soud, nebude z toho nějaká konsekvence, nebude z toho trest, že jo? Což si myslím, že je hodně velké, takže to jsou přesně, že rodinný kruh, bezpečný kruh přátel. A potom mě ještě ale napadá, že charakter se hodně projevuje naopak v tom nebezpečí, že v těch kritických situacích tak jako z lidí hodně leze, co vlastně v sobě mají, třeba je potlačené, tak to není úplně sami sebou v tom pozitivním smyslu slova, jak to tady asi chcem řešit, ale vzpomínám se na nějakou vyhrocenou situaci na letišti, kde fakt jako v té skupině každý potom tak jako se ukázal, jo, a jako to není hodnocení, jako že by někdo byl špatný, jenom si říkáš, aha, takže takový strategie ten člověk má, toho se bojí, takovýhle reakce doopravdy skrývá, jo, no a vlastně potom mě napadá dech, pohyb a zvuk, že jo, to je vlastně to, co používáme hodně i v nějakých prožitkových, že jo, v kontextu semináře, v kontextu rituálu, aby jsme se dostali jakoby k sobě víc, co nesem, co cítím, že málo cítíme, hodně přemýšlíme, že málo cítíme, co cítím v těle, kde doopravdu jsem, tak hluboký dech, pohyb, protože tím vlastně uvolňujeme takový ty různý stažený, zamrzlý místečka a zvuk hodně pomáhá pouštět. Jo? Ono moc jako není hezké něco uvolňovat a zároveň to jenom muset v sobě držet, že? Takže ten zvuk je vlastně jeden ze způsobů i ten pohyb. Jak to z toho systému můžem dostávat ven? Dech, pohyb a zvuk a bezpečí. Děkuji. Teď úplně skočíme prostě do dětství. Měli jste nějaký vzor? Hlíželi jste k někomu? Já se byl folika hlásí, to je krásný. No, já jsem měla vzor. Já jsem sportovala hodně. Jsem bývala vrcholová sportovkyně. Ten mužský výkon jsem tam měla dlouho. Mm-hmm. A já jsem měla vzor, si myslím, i v mý rodině, že můj vzor byl dlouho můj taťka, který jako nesl pro mě ty cnosti v té době. Jo, zřížela jsem k němu a on opravdu jako hrál fotbal vrcholově, pak byl trenér a já jsem šla tou cestou, takže fotbal, atletika, basket, judo, gymnastika, jo. A skončila jsem teda u atletiky vrcholově, ale měla jsem tam ten archetyp toho silného muže, takže já vnímám tady vzor v té rodině a všimla jsem si, že v té rodině byli ty silní muži. Jo, že mě jsem viděla, že oni se uměli postavit a když tam byl nějaký v tom fotbalu, ty rozhodčí byli nespravedliví, tak on jako tam dál, jo. A bylo zajímavé to pozorovat a bylo i zajímavé, že jsem cítila obrovský respekt vlastně od těch fotbalistů, že já jsem vyrůstovala v úctě ke mně, k ženě, k dceři trenéra, což bylo zajímavé, že oni jak ho respektovali hluboce, tak tohle já jsem zažila, když mi bylo do těch 15, dokud jsem byla na té základní škole. Takže já jsem to měla, si myslím, vzor v tomhle, že já jsem, nepamatuju si, že ano, nějaký herec, nějaká zpěvačka, to ano, ale mě hodně zajímal ten sport a já jsem to jako viděla v rodině. A zase od mamky jsem viděla tu jemnost, tu laskavost. Jo, takže já jsem tam měla to pohlazení, zároveň ten archetyp toho, muže toho sportovce, kde já jsem byla, jsem prvorozená, takže jsem i cítila, že tak jako to tam chci dokázat, dotáhnout někam. Takže já jsem měla tuhle první etapu toho života. Lily? Já měla úžasnou babičku i prababičku. Obě, každá úplně jinak. A babička byla dirigentkou, houslistkou, hudebnici, vlastně potom učitelkou hudby a vnášela prostě hudbu všude. Takže u nás od rána do večera, než se sousedi začali stěžovat, něco se hrálo. A vlastně prababička naopak tím, že prošla pracovním táborem, jakoby v tom gulag systému ještě Sovětského svazu, tak ona se ale takovým zvláštním způsobem si zachovala vlastně důstojnost té doby předtím, že, protože šli do gulagu, protože pocházeli z nějaký vyšší vrstvy, byli vzdělanější, to se nenosilo, že jo, tady to taky znáte. A vlastně ona měla takovou tu jiskru toho, že ji nezlomili. A měla vlastně ohromnou takovou jako důstojnost v detailech. Jo, on ten život byl v podstatě velice složitý, těžký, chudej, dá se říct, že jo, v té době. Ale ona vždycky dokázala z toho ničeho vytvořit něco, co měla až jako zámeckou atmosféru. Jo, nevím, jak to dělala, ale pamatuju si, já vždycky do jejího pokojičku přišla. Vůbec jsem to měla takový to, že jo, to je to jako, tady se jako na nic nesahá, to je prostě dýchá tím posvátnem.
No, takže tady ty ženy, ale abych to trošku odlehčila, mě se třeba hodně líbila jako Angelina Jolie v Tomb Raider. Tak to byl jako můj vzor v dospívání potom na Gimplu. No a obecně asi silnější ženy. Jako já jsem musela dospět k tomu, abych viděla tu ženskou sílu v tajemnosti. To pro mě byl jako proces. A prvoplánově mě původně přitahovaly takový ty hrdinky, ty bojovnice, jo, ty královny, co prostě vede vojsko sama do bitvy. Jo, a jak říkám, no až věkem a až úplně jinýma zkušenost se říká, aha, a to jako existuje ještě jiná, úplně jiná síla. A tak pro mě, když vlastně v první chvíli jsem si říkala, já jsem asi neměla žádný vzor a určitě vědomě jsem vzor neměla, ale vnímám, že mě hodně ovlivnila moje maminka a ona měla takový to krédo, jakože když se chce, všechno jde. Jo? Takže tam, a to žila, jakože ona byla ten typ, který se nevzdává a když někdo řekne, že to nejde, tak ona najde cestu, jak to jde. A tak tuhle kvalitu a takovou jakoby tu pozitivní víru, že jako můžeme tvořit v tom světě, že můžeme přetvářet, že máme sílu překonat náročné situace, tak to jsem od ní určitě načerpala. To je jako vlastně tím, jak ona to žila, tak to se pro mě stalo tou realitou a samozřejmě v první fázi si myslíte, že tak žijou všichni. A pak jsem zjistila, že ne, že to tak jako nemají všichni, že spousta lidí má různý přesvědčení. Tak tam jsem to o to víc pak ocenila, že jsem získala tenhle vklad do života od ní. Mě vlastně, jak i Lily říkala, mě teď napadlo, že mě taky velmi inspirovala jako babička, ale i maminka v tom, jak ty si říkala, že uměla z ničeho udělat jako hodně. Jo? A to si myslím, že je nějaký jako dar, který rozhodně babička i mamka jako mají, protože na dnešní dobu nikdy nebyly plné ty špajzy a plné lednice a obrovské jako zásoby. Ani my jako děti jsme neměli tolik jako věcí. Ale kdokoliv na nečekaně přišel, tak do 20 minut byl plný stůl a nevím, kde to tam mamka vzala. A obchody byly zavřené, jo. Takže ten jako opravdu tady z toho udělat jako hodně, tak to si myslím, že je nějaký jako generační tok a to jsem tam taky jako vždycky vnímala, že to takhle jako bylo a že i ty věci byly cenné, takové jako figurky vystavené a tak, na které se nesahalo samozřejmě. A tak, kdy vy sami jste se nejvíce uvědomili sebe? Kdy došlo k nějakému vašemu největšímu probuzení? No já, když se na tohle ptáš, tak mě tam napřed chodí to období, kdy jsem bolestně cítila, že nejsem v kontaktu se sebou. Jo? A to byla další otázka, tak pojď. Jo, tak jo, já na to. A pro mě to bylo jako hodně, to spadlo do období gymnázium a vysoká škola. Jo? To vlastně byly pro mě období, který mě hodně vnesly do takového toho výkonového tlaku. A já jsem studovala bilingvní gymnázium, čeština, němčina paralelně, pak řekla bych, že vysokou školu jsem neměla tak složitou. Jo? To byla, jako svým způsobem to pro mě byla úleva, sociologie, humanitní vědy, takže to už bylo takový, že jsem se víc i mohla věnovat tomu, co mě baví. Ale já jsem měla takový ten vnitřní tlak, že ty věci musím udělat dobře. A já nedávno jsem si normálně vzpomněla na takový jako moment, to už bylo z vysoké školy. A já si pamatuju, jak jsem něco kupovala v supermarketu, na Můstku byl jakoby v tom podchodu někde nějaký supermarket a já takhle koukám na tu paní za kasou, vysokoškolská studentka s výbornými výsledky a říkám si, co já jednou budu dělat, abych taky neskončila za tou kasou, jo? A já jsem jako vlastně měla pocit, že jako nic neumím, jo? Já jsem velmi intenzivně jsem měla pocit, že nic neumím a že to určitě někdo jednou prokoukne. Jako s tímhle s tím já jsem žila, jo. Tak až strašný to bylo. To jako obrovský odcizení a oddálení se od sebe. A pro mě přišla si na to, kde se bral ten pocit? Rozklíčovala jsi to někdy? Tak nad tím jsem úplně nepřemýšlela, kde se to bralo. Jako kde to ale měla nějaký jako původ, nebo No, já musím říct, že já i obecně mám jako v životě i dneska, ať už osobně nebo lektorsky, tak já spíš než kde to vzniklo, se dívám na to, kde chci být. A mám takový ten názor, že jo, my často víme, proč máme nějaký problém, ale pořád ho máme. Jakože to, že porozumíme, to, že zjistíme, kde to vzniklo, to je špička ledovce.
Takže mě to vlastně ani u mě tolik nezajímalo, kde to jako vzniká, nebo možná jsem se v tom tehdy babrala, ale každopádně to, že jsem to zjistila, mi nepomohlo. Ale vlastně, co mě pak začalo vytahovat, bylo to, že jsem začala dělat věci, které mě baví, začala jsem dělat věci, které mě spojují s mým tělem, s mými pocity, protože jsem byla hodně odtržená od svých pocitů, od svého prožívání. A takže jako pro mě ta cesta do těla byla cesta zpátky k sobě. A vlastně to vedlo přes doteky, přes masáže, já jsem začala jezdit na kurzy tantry v té době a vlastně to pro mě byla taková terapie, jo, protože tam najednou se řešily ty věci kolem těla, kolem psychiky, zranění z dětství, jo, tam bylo jako všechno prostě, protože jakmile sáhneme na to tělo, tak se to všechno, co je uvnitř, dává do pohybu. A tak to pro mě byla jako taková ta cesta spásy, bych téměř řekla, jo, kdy já jsem postupně začala jako být zpátky v sobě a dřív, než jsem byla, tak já vím, že jsem si připadala taková divná. Myslím, že hodně lidí to zná, to, jakože, že si připadáte, že jste takový jako jiný než všichni ostatní ve třídě, jo? Nebo jiný než všichni ostatní v tom kolektivu. Tak tohle jsem taky hodně silně prožívala a ta chyba byla v tom, že já jsem jako na sebe vnitřně tlačila, že by mě měly bavit podobné věci, že bych si to měla užívat, že já nevím co, jsem pracovala třeba v baru jako studentka a teďka po té šichtě, jakoby ty lidi, co tam pracovali, oni šli na diskotéku, jo, a mě to vůbec nebavilo. Mě nebavila ta diskotéka, mně se nelíbila ta hudba, ale nějak jsem se jako trápila, že nezapadám, jo, tak tohle, to byly takový, jako dneska bych řekla, jedno z nejstrastiplnějších období nebo let toho mýho života, kdy jsem se snažila nějak jako zapadnout. A byla jsem strašně vzdálená sobě. Takže pak to pro mě bylo jakoby to tělo. Plus jsem našla, že jo, partu lidí, kteří podobně smýšleli. Najednou jsem se začala cítit víc normální. Jsem měla i jako kamarády, se kterými se můžu popovídat o věcech, které mě zajímají a je zajímají. A tak to si myslím, že je pro nás taky obrovsky důležitý, že máme takový ten svůj kmen, tu svoji rodinu, těch zpřízněných duší. A no a tak to už jako pak pro mě tam přicházela inspirace jako z knih, jo, že jsem četla. Jo. Jak jsi se i ptala na ty vzory, tak já jsem si říkala, já jsem neměla tolik ty vzory, jako by ten nějaký idol, ale měla jsem ty knihy, které mě inspirovaly. A první, co jsem četla, bylo Myšlení k bohatství, to byla z mýho pohledu taková nějaká první porevoluční přeložená knížka, zajímavá. Pak jsem četla 7 návyků vůdčích osobností od Snívna Kovyho a četla jsem vlastně takový ty věci, které se týkaly vědomí tvorby života a pak mě obrovsky bavil Viktor Frankl a Člověk hledá smysl, že jako vlastně ta cesta z toho vnitřního utrpení je, že potřebujeme dát smysl svýmu životu, aby nás to bavilo v tom životě, tak to mě obrovsky rezonovalo. A Carl Rogers, jo, se svojí na člověka zaměřenou terapií, kde vlastně bylo takový to porozumění, že jo, to, co mě v té době tehdy chybělo, takový to jako ten pocit toho propojení a je tady se mnou někdo, s kým rezonujeme a kdo mě slyší a kdo mě cítí, tak to byly věci, které mě tak jako dělaly dobře na duši a vracely mě k sobě. Lení, kdy u tebe došlo k největšímu uvědomění si sebe? To vnímám podobně, že to je takový ten přelom okolo těch 18, kdy už člověk má, nebo to dítě, řekněme, protože ono, já vnímám, že fyzicky ta dívka vypadá, že je starší, než je. Ona i mentálně je, ale prostě klame to, že má ještě emoce, že ještě jako furt tam jako je takový to dětství, jo? Že to je takový ten přelom a chce být už tam, ale ještě už není tady a je to někde jako mezi. A to vnímám, že je obrovsky citlivý období na to, co řeknou, jak řeknou, na ten výkon. A já vlastně jsem vnímala, že dělám ten sport vrcholový, kdy byl neustálý tlak na výkon, furt výkon, furt výkon a mně se stal ten paradox, že já jsem v tréninku podala lepší výkon než v závodě. Protože jsem už byla tak vystresovaná z toho trenéra, který stál na té, já jsem běhala dlouhý tratě, stál prostě na té dráze a říká 3 vteřiny zpoždění, 1 vteřina, rychlej, přidej. Jo? A ona, když běžíte 5 minut jako 1500 metrů nebo 3 kilometry, tak jako on ten trenér tam dost často je. A vlastně to začalo být tak frustrující, že já jsem jako už na začátku, já jsem nemohla zrychlit. Jo, prostě to, ale byla to hlava. A vlastně v tu chvíli já jsem začala vnímat, že je něco špatně. Jak to, že v tréninku to podám a v závodě ne? Jak to, že mám syndrom vyhoření? Jak to, že chodím trénovat s klukama, jsem výkonnější než holky, ale... A v tu chvíli já jsem cítila to volání, že tam mi něco chybí.
a přestal mě bavit ten drill. Jo, přišly problémy s menstruací, nemohla jsem být nemocná, takže rychle prostě nějaký paragripe si pamatuju, jo, protože nemoc mohla být jenom čtvrtek, pátek a v sobotu bylo na dráze, jo. Nebo když jsem trenérovi řekla, já jako nemůžu, a on jako, jak nemůžeš? Prostě se oblíkni a jdi běžet do -10. On vždycky měl heslo. Dneska je na nule, není -10. Pak bylo -10, není -20, jo. Ale my jsme běhali 8 kilometrů, jo. Že to nebylo tak, jako že jde člověk na 5 minut, jo. A tam jsem cítila, že, jak ty si přesně říkala, tam, že se ztrácím. Že jako mi tam chybí to hluboké vyživení srdce, ale i mysli. Kdy on jako, a mě absolutně jsem byla zlomená. Já jsem, mě to zlomila. To sportovní gymnázium mě zlomilo jako na tom výkonu, kdy prostě přestalo všechno fungovat, jak tělo, tak psyché, a já jsem cítila, že potřebuji a něco víc. A mě už v těch 18 to právě přitáhlo k práci s tělem. Byliny, psyché, jako, a teď jsem si říkala, co? A jak jsem byla tam mladá, tak jsem nevěděla. Takže měla jsem štěstí, že jsem v Budějcích právě potkala Šárku Dominovou, která tam má velký obchod, v té době jeden z alternativních vlastně obchůdků, zdravá výživa, knihy, a začala mě brát sebou na ty přednášky a tam já jsem jako otevřela ten svět a říkám, wow, to je ono. Přijela jsem domů a naše, ježiš, ona je v sektě. Ale musím říct jednu věc, co naši udělali geniálně. Oni řekli, dej na ty knížky, my se musíme přečíst taky. Yeah. A oni začali číst. A tak jako, protože oni si říkali, no tak buď to dáme, anebo jako musíme to pochopit, že naši byli jako, na to je, jaký ta doba byla těžká, tak já si říkám, že oni to open mind měli, i když tomu vůbec nerozuměli, tak oni tím začali. A my jsme, vlastně i můj mladší brácha, který je dneska lékař, tak taky začal, takže my jsme začali takový tandem, my jsme teda přečetli ty knížky, co já jsem přinesla domů, pak jsme se o tom bavili a pak začali nosit všichni a každý jsme se začali inspirovat, jo, a to bylo obrovský jako vyživení v té chvíli, kdy já jsem jako byla lehce ztracená a mohla jsem jít s někým, kdo mě vedl a seznamoval, tenhle člověk je kvalitní, jo, protože musím říct, že v tomhle odvětví je mnoho lidí a i třeba mužského pohlaví, který jako když poznají tu dívku, která je taková jako neví, tak oni jí ukážou, tohle můžeš znát, jo, ale je to velice zrádný, takže já jsem měla štěstí na ty mentory, mentorky, který jako mi vždycky řekli, tady můžeš, tady je to bezpečný, tady pojď. A jsem za to obrovsky vděčná. A další ten nádech byl, když mi moje mamka poslala prostě časopis do Prahy a říká, hele, tohle je něco pro tebe. A to bylo vlastně otevření školy klinické naturopatie. A já jsem říkala, no konečně. Ono se to nedalo studovat skoro v Evropě, jenom v Austrálii. A mně se povedlo, že jsem začínala magistra a mohla jsem nastoupit do prvního ročníku v té naturopatii. A tam přišla prostě výživa. Já úplně... To je ono. Kateřina Bozenberg to založila, právě studovala v té Austrálii a přijela sem a průkopnice, jako těžký to měla před těmi 10 lety. A prostě šla a my tam seděli ty mladý holky. No, teda já jsem byla nejmladší. Dneska už tam studují mladý, ale já tam byla ta žába mladá. Tam byly právě ty ženy, co už věděli, co chtějí, jak chtějí. A bylo to skvělý, bylo to pro mě jako obrovská inspirace. Pak se nabalovala psychosomatika a další věci. No a zlom, a o tom se určitě budu bavit, přišel porod a mateřství. Ale tohle jsou takové moje jako silné mezníky, které mě jako určitě formovaly a ovlivnily v tom životě dál. A přesně jak Denča říká, prostě jít za tím, že jsem jiná, ale najít tu svoji skupinu. A fakt jak ty lidi jsou, ale věřit a nejít do toho negativně, ale já vždycky říkám, je potřeba hledat řešení. Neorientovat se furt na problém. Ano, je tady, bolí mě to, ale jdu hledat řešení. A to jsem z té rodiny taky měla, tyhle základy. Takže musím říct, že tohle to byla taková cesta up and down. Mně přišlo, že když jsem byla mladší, že to bylo spíš nahoru a hodně dolů. Nahoru a hodně dolů a čím jako zraju, jako ta žena, tak už mi přijde, že to tak jako jde víc vyrovnávat, víc to chápu. Ale když jsem byla mladá, tak mi přišlo, že bylo strašně, jak ty hormony tam bujej, tak i ten život byl takový intenzivní a jeden den smích a druhý den pláč a... Tak takhle já to jako vnímám, že byl ten začátek můj. Já nevím, já nějak nevnímám, že bych někdy poznala sebe a potom se to změnila k lepšímu. Mám pocit, že jsem tak jako zkoumala a zkoumám různý odstíny sebe. Ale vlastně já, když se dívám na ty
z té minulosti, tak mi nejsou cizí, jo? Že jakoby jsem za ně ráda, baví mě, nechtěla bych to žít dneska, to, co jsem žila v 18, jo? Jako za verzi sebe, myslím. Ale se tak jako střídali a budou se střídat dál, jo, předpokládám. Já tak nějak jako si nemyslím, že jsem ještě hotová. Já myslím, že hotová budu až na konci cesty, jo. A vlastně já jsem se měla to obrovské štěstí, že právě babička, tak ta mě odchovala na sufijské literatuře, fakt jako dítě, že mi četla ty pohádky, které jsou trošku jako a la Bible, jo, jako že tam jsou ty morální nějaký zásady hluboce vtkané do toho, když mi bylo asi 8 nebo 9, ona mi přinesla knihu a říkala, hele, tohle je hodně důležitá kniha, dobře si ji přečti. A byla to Anastázie, ještě tehdy v ruštině, první kniha, že potom se to začalo překládat sem. A vlastně já, když jsem přicházela potom s nějakýma svýma myšlenkama nebo prostě nějakou svojí zálibou v něčem, trošičku jako neúplně mainstreamovým, tak rozhodně jako mě to nikdo nerozmlouval. A babička běžně komunikovala s rostlinnou říší, jako tak úplně normálně, ale já vlastně až v dospělosti mi došlo, že to je něco, co, jak říkáš, co nedělá úplně každý, jo? Že to je vlastně něco jako navíc nebo něco mimo. Sousedi k ní chodili pro dešť. Jsme tady, jako já jsem vyrůstala převážně na vesnici, měla obrovskou zahradu, kde vlastně pěstovala všechno možné, prodávala i teda zeleninu, ovoce a... No, takže já jsem tak nějak jako v tomhle byla odchovaná, že takhle to je, takhle to funguje. A vlastně, nevím, tak jsem zkoumala volně a každý ten další střípek mě formoval, jasně, knihy, že různý idoly a tak. Ale asi ten jeden bod byl, a ten bod byl, já jsem právě byla na Oxfordu, já jsem byla velmi spokojená, byť ten tlak byl strašný, ale mě bavilo, že jsem dobrá, mě to šlo, já to uměla, jako já mám ráda tu akademickou sféru, mě baví dodnes, že jsem potom šla na LSE, ale... Já jsem tam spíš tak jako dělala všechno, co jsem viděla, jo, jako veslovala jsem, dobře jsem studovala, dělala jsem spoustu různých kroužků, měla jsem jako dobrý kamarády. A jsem si říkala, jako něco mi chybí. Potom jsem začala mít vztah, jako hezký vztah, měli jsme se rádi, byli jsme na sebe hodní a já furt tak jako něco, jako co mi teda chybí, jako dítě mám úplně všechno i jako hezky jsme se měli, prostě jako že hojnost. Říkala, OK, tak co ještě chceš? A vlastně tam já jsem objevila to tělo. Se vrátím k tomu, co Denisa, a dokonce tam jsme se s Denisou v té době poznali, že jo? To už je taky jako nějaký pátek, už je to ano. Tak 2 dekády to ještě nejsou, ale blíží se to tam. Mm-hmm. No, takže tělo, a vlastně začala jsem objevovat, co všechno skrz tělo lze zažít. Tam já mám svoji velkou inspiraci, teda Jalayo Bonheim, která napsala Dcery Afrodity a Touha po extázi. Teď teda napsala úžasnou knihu Kmenovost, kterou jsme u nás přeložili. Ale vlastně ta Touha po extázi přesně najednou mluvila o tom, že duše touží po něčem víc, než to všechno, o čem tady vlastně ve společnosti se furt bavíme, že to jsou ty věci, které bychom měli chtít, které nás uspokojí. A je tam vlastně taková skoro až... jako je subtilní, ale zároveň velmi syrová, velmi hluboká rovina prožívání, která se otevírá přes tělo, přes autenticitu, v něčem třeba i přes bolest, protože vlastně, že jo, otevírá se přes to, že začínám cítit. Jo, je to jakoby hodně o nějaký zvýšení citlivosti. A já myslím, že tam je háček v tom, že my nemůžeme si vybrat cítit jen to hezké, že buď cítím hodně, nebo cítím málo. Ale když cítím hodně, tak ale budu prožívat i jako velmi intenzivně třeba i cizí bolest, jo? Že třeba i jako i bolest světa, potom nemůže jen tak projít kolem a říct, jo, já to nevidím, jako, jo, já to jako, nejen, že to vidím, já to vlastně jako cítím, mě se to dotýká. Ale ohromně mě to otevřelo vlastně i tu cestu, i vše, po čem jdu dodnes a myslím si, že celý je to jako o prožitku, o tom, že když jsme v kontaktu, když jsme jako in connection, když jsme ve vztahu, se sebou, se světem, nebo vlastně, když jsme ve vztahu se sebou, tak můžeme být ve vztahu s těma ostatníma a se světem. A já třeba věřím, že téměř každý konflikt lze začít řešit tím, že s tím jdu do vztahu. Jo? A já třeba, my máme jeden z projektů, co máme jako nadační fond, jsou online hejty vůči ženám, které jsou dost specifické, jsou samozřejmě často devastující, velmi útočné, intimní, jo? Je to taková jako velmi nehezká oblast. Ale já třeba ze své zkušenosti vím, že velmi málo kdo je schopen stejného hejtu v reálu a dokonce i jako třeba časté velké antipatie, které máme. Někdo mě sere, jo, ale tak jako jenom ho vidím a potom většinou ho vidím víc, že jo. Když mě štve, tak najednou mě vyskakuje všude nějaký jeho upoutávky. Já si říkám, ježiš, zase ta paní a jako proč? No a vlastně já třeba už vím, že já se s ním musím potkat. Že tam prostě jako něco je.
A mám opakovaně, a jsou takové desítky případů, kde se potkáme a vlastně úplně takhle tam něco, jako něco se dosytí, něco se vyměníme, je to super. A často z toho jsou i dobré kamarádství. Ale vím, že i, no fakt, jako, já myslím, že Vendy se neurazí, jako s Vendolou Kociánovou jsme tohle měli třeba, jo, že říká, já jsem na tebe měla úplně stejné reakce, říká, ježiš, zastalili. No, takže vlastně víš, a potom jsme se potkali a jako, jo, je to nádhera. Ale i tam, kde je to hodně těžký, když fakt je tam jako nějaký upřímný nesoulad, tak já věřím, že ve chvíli, kdy jdeme do kontaktu, kde, ale jako myslím fyzickýho, ne digitál, ne prostě telefonáty, a ještě lépe, když se vezmeme za ruku, tak jako z tohohle bodu jde vyřešit skoro všechno. A lze najít cestu souladu a míru a vlastně soucitu, empatie, laskavosti. Téměř, neříkám úplně asi s každým, i když chci tomu věřit, že jo. A myslím si, že toto, jakoby tenhle ten opravdický dotek, ten vztah, ten kontakt, jo, je něco, co mě změnilo, ale zároveň děkuju. I to, co nám hodně chybí. Že myslím, i proto, že mám, i proto máme spoustu zbytečné agrese, jo, zbytečných vlastně, zbytečné bolesti. I proto, že jsme se posunuli hodně i digitálem, víc do mentální komunikace. A já myslím, že potřebujeme hodně do těla. Nebo minimálně pro mě to bylo to zásadní. Vlastně teď jsem si uvědomila, jak to popisuješ. Už dříve jsem si to uvědomovala, že ještě jak jsem sem přišla 19 z Ostravy do Prahy a teď vždycky někdy v novém kolektivu potkám nějakou ženu a většinou to jsou ode mě o dost starší jako ženy. Já úplně poprvé, jak jsem pracovala v práci, tak to jsem se tak poprvé uvědomila. To byla hrozná baba, jako hrozně mi byla nesympatická, ale teď už to vím, že když to cítím, tak pak se staneme kamarádky. Vždycky to tak je. Fakt vždycky dojem je na první dojem strašně nesympatický. Tak pak se spolu jako kamarádíme. A většinou to jsou asi tím, že jak moje maminka je taky daleko a většinou to jsou opravdu jako ženy v tom věku toho a už to jako vidím, už teď se tomu usmívám, vždycky říkám, jo, tak chvilku se budeme štvát, nebo spolu kamarádi. Že to takhle jako je a že to stačí si jenom jako uvědomit. A ještě jak jsi říkala o těch hejtech, já jsem říkala Denise před začátkem, že tady ta komunita, která tady je, je tak velmi laskavá, tak krásná, že zatím já jsem se nesetkala s žádným vlastně jako hejtem. A ani tady, ani že vlastně to publikum je jako laskavé, kde si pro to, co si chce vzít, to si vezme a to ostatní jako nekomunikuje. Ale vím, že to tak není jako všude. Ale za to teda děkuju. Máte někdo nějakou otázku? Chcete si na něco zeptat? Tak jo, co vám pomáhá k tomu? Vy už jste to částečně jako řekli, ale kdybyste ještě měli více rozvést, co vám k tomu ukotvení, nalezení sebe sama, když se někdy vstane a prostě na chvilku se ztratíte? Co vám pomáhá k tomu se zase vrátit? Pro mě je to ta voda. Voda, velká vodní plocha, jo? Tě jako, že to velký jezero nebo moře, rybník to nezachrání. A jako je dobrý třeba i zvuk fontány a podobně, ale to, jako fakt ta větší vodní plocha, pak jsem se k tomu došetla i nějaký vědecký důkaz, jo, že jenom to, že se díváme na hladinu vody po dobu 20 minut, že nám spustí něco v mozku, a, takže já s tím úplně rezonuju. A když ještě mám tu příležitost být na té vodě a vlastně se tam jako pohupovat na tom paddleboardu, tak ono to jako určitě to dělá nějaký změny v mozku, takže to je pro mě nádherný. A pak jsou to, já jako miluju masáže, takže jdu na masáž, já mám ráda thajskou masáž, ale potřebuju, to je zase, že jo, když s tím člověk pracuje, tak potřebuje fakt kvalitní dotek, že jako nemůžete jít jen tak k někomu, ale miluju, když prostě natrefím, že jo, na někoho, kdo jako má tu přítomnost v tom doteku a třeba i tu laskavost v tom doteku a tak dále, tak jako vlastně ten dotek, kvalitní dotek, to je něco, co mi obrovsky pomáhá zase být v kontaktu se sebou. Já jsem právě vysvětlila ten tanec a tam je zajímavé, že v tom tanci právě dochází k tomu, že ty ženy třeba tancují spolu, jo? Protože to je archetypální, takže se tancuje 4 takový cykly, kde vlastně cílem je i propojit ty ženy, takže třeba jsou 2 ženy spolu a najednou přesně je to takový ta představa, co já o té ženě mám a vždycky je to moje představa. Pak s tou ženou jsem, dívám se hluboce do těch očí a najednou tam je všechno pryč a najednou vidím tu podstatu, vidím tu krásu a já jsem si uvědomila, jak
ty ženy jsou všechny tak nádherný. A když se uvolní, když vlastně pustí ty emoce a když se držíme, když cítím jí, ona cítí mě. A teď máme třeba ty konstelační tance, nebo máme ty tance, kdy ty ženy jsou v kruhu. Mm-hmm. Bože, to je tak silný, nádherný. Nám to trošku se tady vytratilo, jo? Mm-hmm. Ale kdy ty ženy rituálně tančily v kruhu, držely se a teď zpívaly spolu. A v tu chvíli já jsem cítila, jak nás to vede nahoru. A to je ta chvíle, kdy já cítím to propojení a kdy cítím, že všechny ty masky padají. Protože jedno, jestli ona je v téhle rodině takhle, tahle je úspěšná, tahle má 3 děti, tahle je studentka. Prostě tam je tanec, zpěv a ty ženy najednou pustí ty emoce a držej se. Jo, jedna třeba něco prožívá a ty ostatní v té síle držej. A ta husina, ta energie. A když se skončí, tak jak říká Lili, tam není už to hodnocení. Prostě jsme všechny stejný, všechny to vnímáme podobně a je jedno, v jaký jsme ty životní situaci. Takže já jsem hodně teď za návrat právě k sobě skrz nějaký ten prožitek, skrz tu podporu. Že jenom podpořím tu ženu, jenom vidím, že to je a já tam pro ní jsem. Nic nedělám. Nechávám ji projít, ale vytvářím bezpečné prostředí. A to je pro mě obrovsky teď vyživující a silný, protože jsem na mateřský a potřebuju to vyživení, aby zase ta rodina krásně mohla fungovat, tak tohle vyživení já vždycky jako tam nacházím a právě i sama, když se zatančím a můžu se právě u toho zaspívat nebo tak jako vytančit to, tak to je pro mě silný moment. A další věc je jako upřímný sdílení bez hodnocení. A můžu říct, že jsem to hledala dlouho ve svém životě. Přišly zklamání, bolesti, někdy i zrady, a ať v partnerství, v přátelství, tak já dneska jsem obrovsky vděčná za to, když, no kdybych řekla pár, tak je to možná moc, ale když mám duši, s kterou můžu sdílet a když to opravdu může být jako ryzí to, že dneska se opravdu necítím dobře, je to náročný, můžu to pozdílet, byť třeba bohužel dneska kvůli tomu času přes tu hlasovku s jinou ženou, která je taky na mateřský nebo má děti, a ona řekne, já tě chápu. A druhý den jí volám, jak je to super. A není tam hodnocení, je tam to, že to může takhle být. Jo, nebo obráceně, ona to volá mě a já mám čas, pustím si tu hlasovku, sdílíme, ale vlastně dneska si vážím toho, když můžu sdílet tu autenticitu. Nemusí to být furt jako nějaký super, jo, že prostě to je pro mě velice hluboký i v tom vztahu. Prostě teď to takhle mám. S tím souvisí ta cykličnost, že my chceme být furt výkonný, stejný. A no, vy tu už žijete dlouho, vy už to víte, vy jste takový ambasadorky toho, jo. Ale prostě žít to, že jsem cyklická, že to je hormonální stav a že nemůže žena chtít po sobě ten výkon, když ty hormony tam takhle lítají. Je to fyziologický stav. A to třeba mě nachází, jako dává takový klid na duši, když tohle můžu těm ženám předávat. Je to fyziologický stav, jsou to hormony. Milá ženo, prostě nemůžeš být stejná, ale můžeš to ovlivnit a ladit. A to je právě to, co my potřebujeme. Jenom nástroje, jak to ladit, jak to ovlivnit. Takže tohle jsou takový teď ty mý zdroje a ta upřímná radost. Bez toho by to byla taková nuda, kdyby to bylo pořád stejný. I ty chlapy to s náma mají takový živější. Co by dělali? Pestrý, různorodý. Zajímavý. Ale tak jako to, co říká Lenka, ono v podstatě já i tím, jak vedu stále ten výcvik přechodových rituálů, vlastně kněžek, ceremonialistek, tak to je pro mě prostor, kde vždycky, ať už mně v životě se děje cokoliv, tím, že tam ten kontext je docela silný a velice zakládá na nějaký upřímnosti, právě víš, jako ryzosti a práce s tím, že jdeme do těla, jdeme do sebe, tak tam já se vždycky jako sladím. Jo, to vím a tam i z pozice lektorky, i s tím, že to držím. Jo, tak tam je to takový pro mě jako zaručené a zároveň vůbec jako tělo, dotek, masáž, to všechno miluju. Ale to, co se popisovala, já jsem třeba, my jsme měli teď jako takovou velkou katarzi, abych byla slušná a vlastně já jsem skončila dneska ráno tak, že jsem seděla na gauči, takhle jako schoulená a za zády mi seděla jedna moje velmi blízká kamarádka, přede mnou seděla druhá, takhle mě objímali a takhle jsme seděli. A jako byli jsme domluvení, oni viděli, do čeho jdou, že prostě jsem úplně jako a jakože jestli můžou a chtějí, tak bych byla ráda. A byli jsme spolu a vlastně fakt jsme ty jako úplně totálně jako situaci.
jo, jsme to tak jako, ono se to tak jako ladí v tom bezpečí a v tom doteku a v té laskavosti a ladí a ladí a ladí. A najednou vlastně jako zázrakem ta úplně poválečná krajina, tam jako vychází slunko a nějaký kytičky, aha, tak ono to vlastně jako není všechno tak strašný. Jo, ta energie se zvedá, vlastně jsme všechno uklidili, jo, jako naleštili, to byla další fáze, uklid teda hodně pomáhá, jo, to je pro mě vlastně uklid, je super věc. Ano, ano. Ne, fakt. No, a vlastně já už jsem byla jako, už jsem najednou byla celá. Takže upřímná, já tomu říkám sesterství, jo, prostě ženský vztahy, nemám sestru, já mám 4 bratry, jsem nejstarší, takže mám 4 bratry, ale vždycky jsem chtěla sestru, takže mám, jako můžu říct, že mám sestry v životě, prostě blízké ženy, kterým fakt věřím a se kterýma můžu sdílet, to bych ještě chtěla podotknout, jako ono i spousta lidí třeba přijdou jako nějak jako pohladit, když je zlé. Ale vlastně je tam takový to, to mi vlastně jako dělá trochu radost, že tobě je taky občas zle. Jo? A to je jako není úplně ono. Já myslím takový ty lidi, se kterýma můžu sdílet i tohle, ale i to vítězství. A který se tam postaví a řeknou, to mi jako dělá radost, že teď záříš. Jo? A potom se vystřídáme. Ale vlastně tady ty vztahy. Jo? A kde můžeme samozřejmě na sebe být upřímný v tom, že hele, tohle se tě nepovedlo. A tohle jako nebylo milý. A tohle už jako takhle možná jako do budoucna neříkej, to jako nebylo moc dobrý, jo. Vlastně ta upřímnost je ohromně cenná a velmi vzácná, protože většině lidí si myslím, do většiny vztahů ta upřímnost za to nestojí, protože upřímnost je riziková, že s ní přechází špatné konsekvence, že konflikty, že ztráta různých možností. Takže my jsme dost jako zvyklí si to tak hrát, aby to bylo jednodušší. Ono to jako sice je jednodušší, ale je to takový plytký a vlastně suchý. A jen možná ještě dodat, já ale jako neříkám, že do každého vztahu máme jít s otevřeným srdcem a duši na dřeň. Jo, to je taková občas disinterpretace za mě toho celého, té celé myšlenky autenticity. Jsou situace, kdy to jako nejde. Jo, kdy to prostě je moc rizikový, kdy to prostředí tomu nepřeje, kdy to vlastně nic nikomu nepřenese. Já jsem, že je hodně důležitý mít ty okruhy jasné. Jo, kdo je moje rodina, kdo je ten můj kruh, kde se o to snažíme všichni a chcem. A kdo je prostě ten okolní svět, kde je to fajn, když to jde. No a když to nejde, tak ale nemusím jako za každou cenu, každý musí svoje srdce jako vystavovat na dlani. Takže bych tam ještě tak jako ráda, že ten prostor musí být bezpečný a musí to být na tom správném místě, kde se jako celá svleču do náha. Já tady možná k tomu řeknu, jak právě mluvíš o té upřímnosti, ne? Tak mě tam naskakuje, jak, jakože právě co se týká těch intimních vztahů, když je to, já nevím, že jo, na úřadě prostě a tak dále, pocať, tam je to oka. Ale když v těch intimních vztazích jsme neupřímní, a my tam často neupřímní jsme, ani si to neuvědomuji, že to jsou takový ty jakože maličkosti, jako já nevím, je mi smutno, ale nebudu tím nikoho otravovat, naštvalo mě to, ale nebudu dělat dusno. A to je přesně to, proč se lidi rozvádí potom. Jo, to je jako vlastně, že vy pak tam jste po pár letech a říkáte, no, tak to nějak vychladlo mezi náma. Ale je to vlastně ta neupřímnost, i když dobře míněná, ani jako neuvědomovaná, že to můžou být drobnosti, jo? To nemusí být, že mám nějakou jako velkou věc, kterou zatajuju, ale že to jsou ty drobnosti, kde já jako nevyjádřím, co cítím, neřeknu, co potřebuju, tak nějak to vydržím a to je přesně to, co ničí vztahy. No, takže tam je to strašně, strašně důležitý v těch blízkých vztazích, pokud mají zůstat blízký, tak tam ta upřímnost být musí. A jenom chci říct, že dneska bylo asi zajímavý ráno, protože my jsme taky takhle zažili. My jsme totiž v jižních Čechách a rodiče hlídají syna a bylo vidět, že mamka se vzbudila, asi to včera bylo intenzivní, tak jí bolelo celé tělo v noci, takže se hůř vyspala a známe to. Špatný spánek, ještě bolest, není dobrá kombinace. A my jsme pak museli někam jít s mužem, takže jsem ráno přišla. A protože my už jsme stávali v 6, tak jsme měli rozpovídáno a já jsem jako mamce jenom chtěla říct to rozpovídaný. No a výbuch, úplně výbuch. A já jsem na to koukala, říkám, tyjo, co tohle je? No tak jsme se to snažili tak jako nějak ukotvit, no pak byl výbuch u mě, protože říkám, no to je zase moc. A říkám, a dneska jdu do divadla, co jim tam jako řeknou, jak být sama sebou, no to je výborný tohle. Jako, já mám být v zenu, jo. A prostě,
Takže já jsem si potřebovala tuhle historku. No, já jsem se to málem složila, neběžím na schody pod schodek nahoru do pokoje, tam manžel v klidu, všechno v pořádku. Jeli jsme na hypnoporod, jo, kurz. Kde zase jste úplně jako vyladěný, jo, tak říkám, no to je víkend teda. A bylo zajímavé, že jsem přišla dolů a říkám, hele, mami, vždyť je to v pohodě, všechno udělám, jo, šlo o oslavu, která bude, že naši odjíždějí na dovolenou. Já říkám, teď my ji uděláme, zařídíme, ty si zaříď, co potřebuješ, jenom prostě přijdete. A ona, no ale, a teď řekla to zajímavý, jenže já se cítím špatně, že jsem jako se vyhranila. A říkám, ježiš, teď je to skvělý, že jsi řekla, já nemůžu ti se vším pomoct, jo. A ona měla ten vzorec, ten pocit, teď já jsem špatná. A vlastně celý to bylo o tom, že já jsem jí říkala, nebo můj manžel mi to zvědomil, když říkal, no konečně řekla, že taky jako ne, jo, ty hranice, říkám, jo. A tak jsem šla pak nahoru, protože jsme měli odjíždět a mamka přišla, tak jsme se jako objali a bylo to tak silný a já říkám, mami, vždyť já vím, co pro nás děláš, já jsem si toho tak jako vděčná, ona, já vím. A vlastně během 15 minut, po 15 minutách jsme tam takhle spolu seděli na vaně. Dali jsme si pusu a říká, já tě mám ráda. Říkám, já taky. A vlastně, a já říkám, no, tak jsem zvědavá to divadlo dneska, mamka. Ale vyčistilo se to je hlavní. Takže jenom chci říct, že ty katarze fakt jako přicházejí a člověk to nečeká, protože když jsme fyzicky unavený a teď odejdou fakt ty fyzické zdroje, tak to psyché někdy už nemá tolik, jo? A když ještě ten člověk ví, co všechno ho čeká, moje mamka věděla, že můj syn tam bude zase celý den, jo? Dvouleták, tak to taky je jako výživný, to víme. Ještě dcera dva, co máme 13 letou, takže jako to je taková výborná kombinace. Ale mně se líbilo to, že vlastně za ty roky už jsme došli k tomu, že si tak pojďme to pustit a je to dobrý. A ta mamka vlastně mě tam hodně bylo silný to, že řekla, jako já jsem špatná, mám výčitky, že jsem řekla, že ne. Jsem říkala, no, teď konečně jo. Ale tohle mi přijde, že takový to, já mám výčitky za to, že chci jen hranice, nebo že nechci být hodná, jo. Tak mně přijde, že ta naše generace už trošku my v tom vyrůstáme, už nás tak jako ten život trénuje, že už nám to jde líp. Ale tohle bylo silný, no. Bylo takový bolestný, jo, že ta mamka vlastně fakt s těma emocema mi to říkala, že byla a ona na sebe se zlobila. Na sebe. Ne na mě, na sebe. A bylo pak krásný, že jsme tím prošli a bylo, jako, bylo to hezký ten volis. Tak za to jsem moc vděčná, že tohle z té rodiny jsem se naučila, že se neodchází prostě ve špatným, prostě musíme to dořešit, ale je fajn, když oba dva mají tu chuť a za tu chvíli si to nějak přežvejkají, zpracují do od sebe. No, ale je to jako, je to leta nějaký sebe rozvoje, nebo asi vyzrálosti. Potom se sice často odchází až večer a mezi tím se zruší spoustu schůzek. U nás teda. Já jsem jenom chtěla navázat na to vino. Jako Butánci, já hodně jezdím do Butánu, že dělám tam výpravy. Oni to mají třeba tohle za mě úplně jako nejvíc do extrému uvedené. Takhle, oni jednak neříkají ne. To je taky hrozný, protože vlastně jako kdo se v tom neorientuje v té mikromimice, což jako cizinec, že ho se neorientuje, jestli to znamená ano, super, ne, vůbec ne, jo, jako vypadá to stejně. Ale ještě to horší, na co jsem přišla za ty roky, už je to jako 17 let, co tam jezdím, že nejhorší je, když Butánec cítí, že se provinil. Mm-hmm. To je prostě, to je konec vztahu. A to jde poznat? Ne, vůbec, jako prostě se něco stane, třeba v obchodním vztahu, ten člověk zablokuje, smaže si všechny účty, všechny e-maily, vypaří se, vymění si telefon a já jenom říká, aha, a teď to šlo vyřešit? To je to jako úplně v pohodě? A já tam píšu zprávy, je to v pořádku? Vyřeším? Nic, prostě jo. A fakt tohle je teda jako třeba hodně zajímavý, že myslím si, že nejtěž možná člověk nese vlastní pocit viny. Jako já jsem selhala, tak aby to nebylo vidět, tak musím na tobě vlastně jako něco najít. To myslím podle mě je takový ten víc západní způsob, jo, a Butánec prostě ti vymaže. Aby jako vůbec na to nemusel myslet, jo, tak ti vymaže ze svého života a hotovo. No. Právě i jak to teďka vyprávíš a říkala to i Lenka o té mamince, tak já to moc dobře jako znám a já to pojmenovám jako vnitřní tlak, jo? Že většinou tady to, co potom se dostane ven, je z toho vnitřního tlaku, co my si vytváříme sami na sebe. Nikdo jiný. Jako nikdo nemusí nic říct, nemusí nic jako naznačit, jenom tím, jako já často jsem taková dost protivná, když jako mám vnitřně hodně úkolů a já od dětství nemám ráda nesplněné úkoly. Jsem ideální zaměstnanec, prosím. Nemám ráda nesplněné úkoly. A
teď už se dostala do fáze, že vím, že není možné odcházet každý den, mít to prostě jako hotové. Ale to pak jako jsem fakt jako nervózní, protože jenom vidím, jak se to tam jako a vím, že to je jako jenom moje, že to není nikdo, kdokoliv, ani mi s tím nemůže pomoct, ani to sdílení, ani ta laskavost, že to pak potřebuju buď jako si vyřešit, anebo jakmile na tom začnu pracovat, tak s tím přijde ten klid. Že vlastně už je to v procesu a že ten seznam se zkrátí nějakým způsobem, ale je to ten vnitřní tlak vlastně toho, co nás jako čeká a kolik tam toho máme. Blížíme se k přestávce a máte někdo nějakou otázku? Já si se budu zeptat, tak vlastně všichni čtyři jste mluvili o systému ukotvení, tak kde hledáte tu kotvu? Jestli to je, jako, může to být samozřejmě neživá bytost, ale může to být někdo živej, maminka, přítel, kdokoliv, tak kde hledáte to ukotvení, když víte, že prostě jako už jdete na tu dřeň, i v tom jako dobrým, i v tom špatným samozřejmě, tak kde hledáte tu kotvu? Nebo jestli ji máte a víte, že za tou kotvou můžete jít, tak jako kde je? Až to trošku naznačené, že jako by ty blízký vztahy, že co jako aspoň pro mě taková velká kotva. A potom to tělo dotek, přesně, jakoby to spojit se zpátky s vlastním tělem. To jsou asi jako ty asi základní. Asi sebereflexe i. Jo, jako vnímat to, že jsem někde víc nebo míň a právě cítím to, že si musím já vytvořit ty kotvy. A ne, jako je úžasný, když funguje to vnější. Ale někdy se stane muž na služebce, moje mamka daleko, já s dítětem doma a prostě není kde kotva. Unavená, nevyspalá, nenajezená. Někdy stane se a tam mě hodně pomáhá to uvědomit si, co tam je a zastavit se. Prostě fakt se na chvíli zastavit a prostě si říct tak a pouštím to. Jako fakt to pustit to, že prostě přijedu pozdě, nemůžu, prostě vlastně ten tlak, jak ty říkáš, ten úkoly, tak prostě já, mě když už je, fakt se bavíme o té hraně, prostě si říct pustit. Jo, jak Lili řekla, nemá, tak projde hodně škrtlých schůzek, prostě já nemůžu a dovolit si pustit a třeba vnímám to někdy, když chvátám ráno a teď syn zrovna nechce jíst, jak já chci a teď prostě pračka nedoprala, když má a ještě mi někdo volá, tak já si sednu a říkám, tak dobrý, pouštím tě, nechci na tebe křičet, nechci vyvíjet ten tlak, protože si říkám, já to chci dělat jinak, a ježiš, ty vzorce, seřežu tě, sedí se, já sjestal. Ale to je tak jednoduchý, ta moje mysl vždycky říká, tak bych to udělala, my se mi unavilo, to by byla kotva, co? Teďka na to. Tak si říkám, tak, takhle ne, tak si říkám. Tam sedím, pes říkám, a pak... Tak si sednu, říkám, tak. A teď jako se skleníme, říkám, tak pojď. Tak se obejmem s tím malým synem a jdu za ním s tou lžičkou, jak jsem říkala, hlavně nikdy nebudu běhat s dítětem po zemi. Tak si aspoň, ať něco sní, že jo, když to. Aby nebyl nervózní potom. No, protože já jsem nervózní, že on nejí, já jsem naturopatka. Kdo nevíte, co to je, tak to je, prosím vás, péče o zdraví z pohledu stravy, bylin, doplňků, jo. Prostě propojení s přírodou, jo. A pak to psyché. A teď si představte, že já naturopatka vím přesně, jo, ta kalkulačka v hlavě. Co to dítě... živiny potřebuje. No jasně. Co to má snít za den, jo, že minimálně aspoň to maso, mlíko nebo něco tam dát, jo. A jo, jako nic k snídaní, jo. Takže se tam tak jako sklidním. Jo, počkám a on pak mi řekne, ňam, jde si sednout a já si říkám, aha. Já jsem si říkala, a šlo to bez toho vzorce prvního, jo, jako, ale jako překonávám se sama. Já sama sebe musím denodenně v nějakých situacích, které neznám, překonávat. Proto říkám, že porod a mateřství byla moje největší katarze, já tím teď jako žiju, jo, vidíte. Takže jako to je takový moje velký aha moment, kdy prostě to nefunguje, jak to fungovalo perfektně předtím. To-do list jako nejde takhle odškrtat. A tím, že vím, že právě jak holky říkali, ta vášeň, ten pocit, že něco je víc, tak já vím, že to jde jinak. A to mě žene dál. Takže třeba si poslouchám vedený meditace, nebo ten tanec mi teď pomohl, nebo se učím kotvy v té meditaci, nebo se bavím s lidma, který mě obohacují. Jo? Nebo nahraju ty kamarádce tu zprávu, ty blízký duši, která se mnou prožívá neúspěch, ale přesně úspěch, že přijde a řekne, já jsem tak šťastná. Já ti to dneska, tak ti to slušelo, jo. Takže to jsou teď mý kotvy, takový ze života a říkám si, no tak dneska to nevyšlo, tak třeba zítra nebo
Ale furt si říkám řešení, řešení. Máme tisíce řešení. Pro každého člověka je tu řešení. Proto máme tolik terapii, tolik knih, tolik prostě medicín. Jo? Tak jenom hledat. Jo, jako teď nemůžu, odpočinu, zůstanu a mě pomůže zrušit to klidně. Mně se uleví. Paradoxně mě se uleví. Takže to jsou takové moje jako rychlé hasící techniky a pak vím, že když se zazdroju, když už mám tu sílu, tak jdu pracovat. Tak se jdu kouknout, co tam je za vzorec, co působí a jdu na masáž, na cokoliv, kam mě to táhne. Takže dělila bych to. Krize a pak jdu dál, jdu dál. Mě tady ještě napadly, kromě toho, co už jsme říkali, jak jsem říkala, pro mě masáž, voda, i popovídat si s někým, sdílet to, tak mě tam ještě naskočilo i jako jít si lehnout prostě, jo, zalíst se do té deky, a tak si jako pobejt v tom pelíšku, vyspat se, jo, to je taky vyživující. A nebo vana, jo, když jako potřebuju něco za sebou nechat, tak jo. Si dám vanu se solí a s nějakou vůní, a tak to je taky dobrý. Že ten spánek je hodně, jako hodně málo často zmiňovaný a já úplně miluju takové, ať už jsou to ženy nebo páry, to je jedno na kurzech, že chtějí tu úplně jako nějakou super extázi zažívat. Říkám, no ale jako odkaď by se vzala, když vy zároveň říkáte, že spíte v průměru 4,5 hodiny. Jako odkaď by to tělo vzalo tu extázi, odkaď by vzalo silu na to, že jo. Takže vlastně já potřebuji spát. Já vlastně přežiju asi beze všeho, ale vlastně já potřebuji spát. Já když se nevyspím, dvakrát to dám a na potřetí už jsem úplně out a jsem přesně protivna podrážděna, všichni mě štvou, děti mě štvou, to je jako velice se snažím na děti nikdy jako nevyjet. A vlastně daří se mi to docela, ale v tom jako nevyspání, já vím, že to prostě za to nestojí a hlavně vím, že cokoliv, co v tom stavu udělám, jako nebude moc dobrý. Že ten výsledek bude blbej, jo? Že tam jako není o co se snažit. A já myslím, že určitý moment volby, to, o čem jsi mluvila ty, podle mě, že když je hodně tlaku a ten tlak začíná být v přetlaku, tak já u sebe znám, že fakt je to jakoby rozhodnutí. Že buď jdu do toho stresu a do toho, že se stlačím ještě víc a začnu prostě buchovat, anebo si řekne, bude to dobrý. Já prostě vím, že to vymyslím. Já to nějak vymyslím. A třeba mě dneska odpadlo hlídání chviličku předtím, než jsem sem šla, jako chviličku. A teď, můj manžel teď šel na Vojtu Dyka na koncert, takže smula, že by hlídal. A vlastně já jsem tak vedla ty dvě děti, 20 minut před začátkem, kampou, říkám, tak se ještě dáme tady něco k jídlu, ať jsou aspoň najezený. Říkám, bude to dobrý, já vlastně jako nevím jak, ale já vím, že to vymyslím a do toho jsem obvolával, ale nikdo nezvedal. Říkám, tak můžu začít být hodně ve stresu, to jsem volala i tobě, abych jako ujistila aspoň tebe, ať nejseš ve stresu, jo, že jdeme. Jo? No, já doufám, že jako, já myslím, že hodně důležitý informovat. A to je vlastně ten čínský model, že ve chvíli, kdy u mě aspoň, kdy já jako už jsem, že nestíhám, tak já mám strašnou chuť se před tím schovat. Čímž si dělám ještě větší průser, že jo. Protože vlastně jako do toho, že jo, zalíst prostě pštrosem. Ale ono jako zavolat a říct, hele, nestíhám, můžem to odložit jiný den. Já mám tu zkušenost, jako 9,5 z 10, že ten člověk řekne, mně se to tak hodí. Je, děkuju, že to voláš. Jo, a vlastně všichni jsme úplně, je, ten vesmír funguje. Prostě. A vlastně jo, a jak jsme sem přišli, řekl, to, když tak to zvládnem tady i spolu ve třech, vždycky nejhorší varianta jsou pohádky, že jo, taky funguje, já myslím, jako dát telefon s pohádkou, se taky snažím nedělat. No a najednou, Tereska zavolala, že jede pro malou, kamarád Dan zavolal, že vezme staršího syna a všechny moje děti takhle odpluly do prostoru úplně se skvělýma lidma, které mají rádi. Jo, a já zůstala tady sama v klidu. Víš, ale vlastně ten moment toho rozhodnutí tam byl hodně jasný. Buď půjde jako do tohodle, a to by určitě nikdo nepřišel pro ty děti, to já vím, jo, to bych je tady takhle, a tak řekl, mlč, prosím, ne, ty, Leo, šš, jo, prostě, a takhle bych tady jako celou dobu byla, jak to, jak na vajíčkách zlomených, nevím, jestli to je v češtině, tak jo, trn, tak u vás jsou trny, prostě kaktusy nějaký, A občas to hodně testuje. Já jsem říkala, už to umím. To je vlastně taky za mě takový zajímavý paradox. Jo. Že si říká, jo, tak tohle. A nejlepší je to radit na kurzech. To je moje zkušenost. A pak to dostaneš ještě ten den. Hele, ale úplně v nějaký jako extrémní podobě. Teda já, jo, vždycky. Tak se ukáž, jo. Takže, no, já jsem měla na letiště takovou situaci, kdy já jsem furt říkala, ne, já vím, že to bude dobrý. Ale už zavírala letadlo, už prostě fakt se ta realita se jako fakt netvářila. Říkám, počkej, já vím, že to bude dobrý.
tak proč se tohle děje? Nakonec to bylo dobrý, jo, ale vlastně jako nenechala jsem si vzít ten bod, já vím, že to vyřeším. A já to cítila, jako to bylo upřímně, já věděla, že to prostě nějak se vyřeší a nějak jsem to vyřešila. A byl to nějaký jako mentální zázrak, že mě napadlo spásné řešení, jo, 5 minut po odletu. Ale čekali na nás, protože prostě jednou rukou jsem tam furt někoho ukecávala, že je nutný na nás čekat, jo. No, rozhodnutí. A já jsem si taky jako, že nelpět na tom, že je hrozně důležité, jo, kdyby si lpěla na tom, musí někdo přijít, tak nikdo nepřijde, ale opravdu jako věřit a v tu chvíli to pustit je jako těžký. Fajn. Je to těžký, ale pak vlastně můžou přicházet ty příležitosti, že jo? Protože když to držíme u sebe, tak nemůže nic jako přijít. Za chvilku bude přestávka, ale než úplně se tak stane, tak bych sem moc ráda pozvala Míšu z Ella Bella Beauty, kteří jsou dnešním partnerem a bude vás chtít pozvat ke svému stánku a něco říct. Tak Míšo, jestli můžete přijít sem mezi nás, já tady uvolním výdečku a dám tady další. Tak a já bych se zeptala. Zpětná vazba je dár. Ano, Maxi, je to dlouhý. Ale je úžasné, že tak dlouho drží. Ano. Kde se vzala ta myšlenka, že vlastně vzniklo Ella Bella Beauty? Tak děkuji, abych vás nejdřív všichni ráda pozdravila. A Ella Bella vlastně je projekt, který vznikl, abychom se vrátili zpátky k tomu, k čeho jsme nedílnou součástí, to znamená přírody. A je to projekt, který sdružuje značky světové a jde nám hlavně o čistotu ingrediencí a aby brandy byly značky, měly i jakousi přidanou hodnotu. To znamená třeba, dám příklad, že dávají část výtěžku na nějakou nadaci nebo že používají obaly, které jsou recyklovatelné, balí ekologicky a podobně. Je toho spoustu. Tohle je jenom něco. Já jsem vlastně četla ten příběh, že to začalo, myslím, že konkrétně vy nebo vaši kolegy, že jste měli problémy s pletí ano. A že jste hledali tu cestu toho, co vám bude, a tak vzniklo to, že začnete dovážet to, co vám bude fungovat. Je to přesně tak? Přesně tak. Já jsem se ve svých 30 letech, pár let zpátky, když jsem překročila 30, jsem začala mít velké problémy s pletí, akné, které jsem nikdy v životě neměla, ale takové, že jsem si říkala, z čeho to je. Byla jsem u různých doktorů, po všech čertech jsem lítala, když to tak řeknu. A nikdo prostě pořádně nevěděl, nebo každý myslel, že ví a už jsem to přeplácávala a už jsem sama z toho byla tak nešťastná, že i jsem se začala pak uchylovat k tomu, že jsem si říkala, že možná je něčeho moc, protože možná to nechám jenom tak a třeba se to vyléčí, možná to i strava, i to. Jo, a ono to byla kombinace spousty věcí, stravy, stresu, určitě a samozřejmě jsem zjistila, že ingredience, které jsou použité ve, dalo by se říct, hojně prodávané kosmetice, tak které vlastně všude kolem nás, ať už to jsou deodoranty nebo šampony na vlasy, cokoliv si vlastně představíte, obyčejné mýdlo na ruce, jo, tak všechny ingredience, které jsou tam použité, jsou sice povolené, ale tento efekt je vlastně kumulativní pro tělo, protože máme největší vlastně orgán těla je kůže a přes ní dostáváme do těla buď prospěšné, anebo neprospěšné látky. To všichni víme. A tam vlastně jsem zjistila, že jsem obklíčena, když to tak řeknu, samou chemií. Jo, že ta příroda je tam vlastně zastoupena ve velmi malém měřítku a tak jsem si říkala, tak co s tím? Tak jsem začala potom pátrat, vzdělávat se a co je dobrý, co není, co je v čem a na co se to vlastně ještě používá, že věci, které si člověk dá na obličej, pak zjišťuje, že se používají
různých jako petard lásky, průměru a podobně, což úplně jako vám nepřidá, že jo. Ale pak jsem teda začala přemýšlet, jakou značku, kde tady v Česku nebo na Slovensku, a zjistila jsem, že opravdu toho moc není, protože spoustu značek se tváří, že je to přírodní a velkým bio a tak, ale jde jenom o takový, já bych řekla, greenwashing, kdy oni jenom se tak tváří, ale pak se podíváte na ingredience a zjistíte, že to tak jako není. Že jenom je to prostě trendy, tak to tak uděláme a prodáme toho co nejvíc. Jo. A to je prostě přesně to, ta cesta, kterou my nejdeme. My chceme dělat věci jinak a s tou přidanou hodnotou, tak jako to dělají naši partneři, s kterými spolupracujeme. A abych to teda ještě vyzdvihla, tak například značka, která je tady, je Retreatment Botanics. Je to australská značka, kterou mimochodem založila Olivia Newton-John, kterou určitě znáte z filmu Pomáda, hlavní role Sandy. A je to velice, byla to velice inspirativní žena, která tuto značku založila samozřejmě ještě s True DJ a s týmem odborníků na přírodní kosmetiku. A tady tato značka je velice zajímavá i v tom, že krom těch přidaných hodnot a těch ingrediencí jako takových, možná víckrát zmáčknu. Jo, on je úplně nový, takže už jo, tam jede, tak, už tam jede. To hned vyzkoušíme. Jo, určitě zkoušejte. Tak využívá vlastně přírody, která v Austrálii je, australská příroda je velice jedinečná svého druhu, to určitě všichni víte. Nejenom, že se tady nachází mnoho endemických zvířat, ale také rostlin. A vzhledem k tomu, že Austrálie je země, kde vlastně je i poušť, jsou tam různé klimatické opravdu rozdíly tím, jak je obrovská, tak rostliny zde zažívají velká, jak to říct, těžká, jsou těžce zkoušené každý den a už po miliony let. To znamená, že oni se ty rostliny naučili prostě žít v tom těžkým prostředí a zároveň si uchovat prostě a být ještě třikrát, čtyřikrát silnější než běžné rostliny kdekoliv jinde na světě. No a tahle právě kosmetika využívá tyto bioaktivní složky k tomu, aby například pouštní limetku nebo tasmánský pepř nebo nativní říční mátu a podobně, švestku kakadu, to najdete opravdu jenom v Austrálii. A využívá tady darů té přírody, vlastně té moudrosti, která je vlastně také naší součástí, tak využívá vlastně tady tohodle k tomu, aby navrátila to, co si myslím, že je naší součástí, ta autentičnost. A aby mohla být žena sama sebou, tak je důležité podle mě, aby se o sebe uměla postarat a aby se rozmazlovala, neboli svůj chrám, že jo. Aby mohla vyzařovat skutečně to, jaká je. Tak. Moc důležitý. Děkuju, Míšo. Určitě řekněte. Ještě maličká věc. Přiložili jsme vám 15% slevu, která je platná na 2 měsíce na našem e-shopu. Můžete jít na elabela.cz nebo SK. To už necháme na vás. A trvá to teda 2 měsíce. Kdybyste náhodou někdo tady toto nenašli, přijďte za náma a my vám s radostí dáme další. Tak jste srdečně zváni jak ke stánku Elabela, tak i ke stánku Budy a můžete si prohlídnout i krásné šaty od Jovan, které jsou tady všude a za půl hodiny se zase vidíme.